Vítám vás u dalšího dílu podcastu Insider, který moderuje já, Michal Půr a můj kolega Tomáš Jirsa. Dobrý den. Ještě než začneme, tak Tomáš něco řekne. Jako obvykle vám poděkujeme za přízeň na Hero Hero, Patreonu a Gazetistu. Podle mě jsme zámali všechny rekordy od minulého dílu. Vítáme tady tisíce nových předplatitelů. Tisíce nových předplatitelů. Zůstanejte s námi, doufáme, dlouho. Díky za vaši zpětnou vazbu a podporu. Partnerem tohle podcastu je American Academy, americká mezinárodní základní a střední škola v Praze, projektová výuka, zahraniční učitelé, výuka STEM a studium pouze v angličtině. První kolo přihlášek se uzavírá 1. dubna a více se dozvíte na americanacademy.com. A Michale, Celý díl když... najdete pouze ce... na Hero Hero, ano. Patreonu, a, Patreonu gazetistu. a na Gazetistu. Uh, koho jsme si dneska pozvali? Pozvali jsme si, já jsem vlastně přemýšlel, jestli to je zase ně, něco poprvé. A podle mě poprvé teda tady máme manželský pár. Jsme to tady asi Měli, jo, měli no. jsme naše manželky tady, ženy, ale poprvé tu máme jako... jiné jako jiný, jiný dva, dva, hosty, dva hosty jako manželé. Ano. A... Čím jsme si pozvali nějaký manžela? Uh, trošku pokračujeme v té uh, debatě o politickém marketingu, ale dneska to bude hodně jiný. A pozvali jsme si Pavlu a Michala Nýdrlovi. Pavla dělala šéfku kampaně volební kampaně prezidenta Pavla a Michal je jeden z donorů kampaně hmm. prezidenta Pavla. Uh, oba jsou marketéři. Je to tak, víte? Byli, byli. Oba byli bylý. marketéři. Tak čau. Čau. Ahoj. Ahoj, Ahoj, dobrý den. A první, počkej, já první věc jsem měl. Já totiž dobrý jsem deň. zjistil, že jsem se s Michalem seznámil uh, v klubu Radost někdy tak v roce 2001, něco takového. To je možné, no. A, je to, to asi většinou ně, mm. něco takového. Měli jsme společného kamaráda, Tomáše, to nebyl Stoty, teda. <laughs> a, a já jsem si na to úplně jako náhodou vzpomněl, protože tehdy, já jsem se tehdy živil jako realitní makléř, jo což je Tyjo. strašná práce, jako při škole. Hmm. A Michal mě tehdy hrozně zaujal, ten můj kamarád Tomáš říkal, Michal si představ, má jako PR agenturu, nebo dělá PRko a je zatím teda sám. No to byl moc nerozuměl, <laughs> to jo, jo, jo. <laughs> jsem nikdy nedělal. V <laughs> no, marketingu tehdy jsme to jako neřešili a mě to tehdy zaujalo a pamatuju si to jako do dneška. Hmm. Uh, takže potom, když jsem pak sledoval, jak si postupně budoval tu firmu, až si ji nakonec uh, prodal, uh, přišla k tobě Pavla, tak mi um, to vlastně... Se mě to spojilo zpětně. Ty si to nepamatuješ. Tady... Uh, když jsi mi říkal, <laughs> že jsme se potkali, tak já, já mám pocit, že jsem potkal nějakou partičku okolo Tomáše a ty tam hráli šachy. Ale k té radosti mi to nějak moc nesedí. Teda, jo. Ale všechny jsme hráli, nebo to si nepamatuju. Většinou to bylo, tak nějak. Tam, tam nemají okna, že takže jo? Vlastně já, já jo. to mám splněný setm. Okay. To tak. <laughs> <laughs> tak. No. No, Já bych začal jako tím, jak se máte teďka. Po dostanem, k historii se dostaneme, ale máme vlastně v tuhle chvíli, je to tři týdny? Nebo čtyři? Čtyři? Nevíš to, druhý? ty bys to měla vidět. Ty, ty... Já jsem teď trošku mimo čas. <laughs> no, pr právě na to se ptám, jako, jaký je pocit po měsících a měsících na v nejvyšší intenzitě se překlopit po tom dní oslava vítězství fenomenálního? najednou do nějakého mezi prostoru, kdy vlastně prezident měsíc ještě není prezident, je zvolený, funguje v jakýmsi provizoriu uh, a teď najednou tlak. Jako, a ty už tam opadnul. vlastně jako nejseš, ne? Já už tam nejsem. Uh, no, jsou to takový smíšený pocity. Na jednu stranu je to obrovská úleva, teď vám to, mám pocit, teprve teď to všechno ještě jako člověku dochází, má čas na nějakou... Uh, reflexy, ohlednutí se, mám konečně čas na děti, tak ty si to samozřejmě užívají, na rodinu, na přátelé a zároveň samozřejmě najednou jako to, to co vyplňovalo ten prostor obrovský, ale hlavně teda ten nekomentární tak najednou je to pryč. Takže to je možná i takový trošičku, nech, trošku možná prázdno, protože najednou to tam jako to hlavní téma, takový to, jak jste u toho a furt řešíte, co kdo napsal, co, se kdo, kdo, co kdo udělá, kdo zautočí nebo nezautočí, tak to tam není ale zároveň tím pádem je prostor se třeba zamyslet nad tím, co bude dál, což jako v průběhu té kampaně vůbec nešlo. To jsme si s Michalem jako řekli, že teď se o tom nebudeme ani bavit, když on už možná nějaký on už o tom přemýšlel, to mě bylo jasný. Ale já, já jsem zatím vlastně se soustředila na tu kampaň, takže teď tak nějak jsou takový, jako řekněme, že po jaký velký, velký, operaci začínáte se jako zase učit chodit v podstatě a v tom normálním životě, no. A zdravotně, protože si pamatuju, že v nějakém podcastu ty si říkal, že se zvracel v momentu, kdy jsi prodal firmu vlastně a byl to jako maraton měsíčních jako vyjednávání, a plánoval si nějakou megaparty a pak si vlastně potom všem si šel na měsíc někde lehnout na kapačky a, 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 protože se to tělo jako rozpadlo zdravotně, tak jste jako v pohodě teďka zdravotně. <laughs> potom padnutí tlaku. A, takhle. To období naštěstí bylo docela krátký. Jo? Vlastně to bylo Dobře, já jsem se okolo prezidenta Motana, další dobu, ale to intenzivní období bylo devět měsíců. A když to tehdy, to bylo v podstatě jako necelý tři roky. Jo. Takže a v tomhle nasazení. Jo. A tak já, já se cítím docela dobře. Jo, já mám teď <laughs> pár kilo, co potřebuji schodit, A to je tak asi celý, takže dobrý. Okay. Je dobrý. Ale mě spíš... Uh... Ještě než se dostaneme k té historii, mm. protože mm. Já myslím, že my bychom jako měli projít mm. uh, ten váš život, který je no, tak, uh, tak. Uh, strašně zajímavý. Nicméně, když já to přeskočím trochu, jo. Uh, prodali jste firmu, největší dneska, asi i zpětně viděno, to, to budete vidět víc líp vy. Je to pořád největší, jako exit na tom marketingovém trhu v rámci České republiky. Je to největší, ne? Ani od té doby nic, nic většího nebylo. Prodali jste firmu a šli jste do politického marketingu, vyhráli jste volby. Jo. A e, co vlastně? <laughs> není tam trochu prázdno, protože na jednom poli toho jakoby normálního marketingu vrchol. V Česku jako těch vrcholů víc není, než prostě exit z nějaký své dlouho budovaný firmy. Na poli politického marketingu vrchol. Jo, tak samozřejmě parlamentní volby taky jsou hodně, ale ty prezidentský mají trošku větší drive, což je vidět i na, na té účasti. Pavlo. No, e, takhle je to dobrá otázka. Protože ty jsi e, šéfovala ještě Publicis? Já jsem vedla divizi Publicis. To je největší publicisu. vlastně taky jako agentura. Jo? Takhle, Michal mě zná, že já jako, u mě, u mě to je tak, že já vždycky, když něco dělám, tak prostě tomu dávám maximum, protože mi to tak přijde správně. Ono to má své výhody, protože ty výsledky se dostaví, ale zároveň to má určitý nevýhody v tom, že samozřejmě nejste schopný, prostě, že jsem ženská, že jsem máma, takže ono třeba pak něco, něco trošičku tím trpí, že prostě nejste schopen podávat ty výkony ve všech těch rolích, který třeba jako ženská s dvěma malýma dětma má mít, takže ono to vždycky má nějaký, nějakou jako nějakou stinou, ale potom i tu, i tu, i tu obrácenou stránku. Takže teďka to, že tady je trochu prázdno, a je to vlastně asi správně. Myslím si, že je to dobrý, aby se člověk nadechnul, zrevidoval. Myslím si, že to, co je nějaká, nějaká, věc, kterou jsme s Michalem ctili celou tu naši společnou, ať už profesní nebo životní dráhu, je, že je ideální odcházet na vrcholu, protože prostě si pamatujete to, to dobrý, máte z toho ty hezký zážitky. Já bych strašně nechtěla, aby jsme, když už jsme se teda rozhodli, že půjdeme do politiky a tady bych chtěla říct, že ta, pro mě ta prezidentská kampaň není úplně taková ta echt politika. Jo? Je to o jednom klíčovém člověku, který ho, vy si načtete, vy si zjistíte, o něm máte možnost ho poznat a, a, řeknete si, jestli vám to stojí za to nebo ne, nestane se vám, že se vám tam vyloupnou další členové strany, který něco. Jo? Takže tady vlastně pro nás to asi i proto bylo něco, do čeho jsme se rozhodli jít, protože my nejsme jako politicky zaměřená rodina politiku, jsme do té doby nedělali a nemáme to ani dál v plánu. Tak jenom to, co je důležité, je prostě a hezký je vodejít, vodejít, jako umět odejít z toho nejlepšího, jo, což je samozřejmě těžký, protože všichni teďka za náma chodějí, tak co, a nechcete tohle, teď chodí různé nabídky, ale my jsme si prostě řekli, že ne, a zatím se toho držíme. No. Michale, mám k tomu něco dodat. Můj pohled nemusí být stejný. Ne, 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 ne. ne je identický. My jsme my jsme vlastně věděli, že jako generál to vyhraje, pokud do druhého kola se dostane Babiš. To bylo jako jasné tři roky. A vlastně k tomu se asi pak dostaneme. A, a, takže jsme si někdy v létě, když prostě Pavla se rozjížděla v tom týmu poměrně intenzivně, tak jsme si řekli, hele, prostě jak to vyhraje, tak a, prostě žádnou jako nabídku té tý sféry, prostě ať už hradní nebo jakýkoliv jiný prostě politický, jako vůbec nebudeme zvažovat. Jo. A, protože za prvý prostě jako nejsme vůbec jako lidi hodící se do politiky, my jsme prostě biznesáci uh, jo, A zároveň teda máme jako nějaký portfolio aktivit, který jsme vlastně zabrzdili. Jo. A to, čemu se dál chceme věnovat, je taky nějaká filantropie, ale třeba jako v jiné oblasti, než je jako politika. Um, tak um, jako jestli chcete, můžu to rozvíjet. Ale ne, mě spíš, um, když se dostaneme a půjdeme pak fakt hm, po kroku. Hm. Tomáš máš vlastně ještě bylo, mladý, víš, tak bylo, on to ještě. Bylo za týden mi <laughs> 40, už ne. Tak to ne, jsou nejmladší kluci asi, <laughs> <na. laughs> o no trošku teda. <ne>, <laughs> uh, hele, uh, vlastně mě fascinuje to, že to je 100, biznis, maximální rychlost prostě růst agentury jako hardcore vlastně, nula, Jo, že prostě break uh, odjíždíme, prostě necháme tady za investování peníze a, a je to nula. A pak znovu jako na 100 kampaň. A teď, a teď jako co bude, 50 nebo jako bude... Bude znovu 100. Bude sto. A, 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 ale on je právě potřeba to prokládat, jo. Po tom prodeji firmy, kdy vlastně jako já jsem... Dostal nabídku, pak jsem musel jako připravit ty společnosti, nějaké je sfúzovat, připravit vlastně i pro ty audity, které trvaly dva roky, um, jako ty podklady a tak dále, aby vlastně ta firma byla koupitelná vůbec. Jo, protože to bylo jako 12 společností a z toho jsem potřeboval udělat dvě a sjednotit všechny společníky. Jo, a tak um, proto jsem pak odpad pak jsme se vydali na cestu kolem světa, což ta jako nebylo úplně na nulu, ono to není relax, ono to bylo jako, to byl vlastně no. úplně jiný typ hardcoreu, kdy třeba Atlantic jsme jeli 20 dní v kuse, ale já jsem vlastně měl spací režim, že jsem spal 20 minut, 5 minut vzhůru, 20 minut, 5 minut vzhůru, 20 dní v kuse. Jo, takže pak do, na Barbados přijel úplný zombi. Jo, vlastně. a, a, takže ono to není úplně jako jenom kotvení a, ve sunných zátokách. No a do toho přišla ještě jako ta nehoda s tím stěžněm, takže vlastně to se dostaneme. k tomu se asi dostaneme. No a po této kampani my jsme my máme prostě jako obrovský pocit jako zadosti učinění, že jsme mohli pomoct trošku nasměrovat směřování téhle země. Takže já jsem si to uvědomil až den po té druhé volbě, kdy jsme byli na obědě s panem prezidentem. A najednou mě prostě telefonáty. Teď mu volali úplně nadšený z Jelenský, který prostě říkal v tom telefonátu, že má z toho radost, ale že si jde poslechnout report vlastně z bojiště, jo, kolik mu můžou chlapů, jo. Ale vlastně uh, to, uh, já The jsem, jsem tam u, to, u, to, prostě u toho telefonátu nebyl, mám to jenom zprostředkovaný, byl za dveřma, ale um, jsem si uvědomil vlastně, čemu jsme pomohli. Je, že to nemá jenom lokální jako dopad, jo, ale i celo možná celo evropské um, přesah. A tak teďka si říkám, možná po takovémhle úkolu je dobrý se zase chvíli sklidnit. No a to, co si chystám, připravuju si teďka takovou jako jednu velkou aktivitu, ve které bychom právě mohli um, různé filantropické přístupy aplikovat, a to je vlastně jako vybudování čtvrti uh, rezidenční se školou, se školkou, se zdravotním střediskem a vlastně. Um, nájemní bydlení. Nájemní bydlení, no což to je jako obnáší to, že když stavíte objekt, který nechcete rozprodat a zmizet jako developer z té oblasti, ale stavíte to pro nájemní bydlení, který chcete, aby vaše děti, vaše vnoučata zpravovali, tak to stavíte trošku s jiným jako přístupem, výběrem materiálu a zároveň i ten landscape, no, jako tu, tu, tu urbanistiku té oblasti jako řešíte tak, aby se tam lidem dobře žilo. Tak to je projekt, kterýmu já se teďka začínám zase věnovat potom co jsme ho teď na tři, no, na tři čtvrtě roku zaparkovali. Hmm. Tak, uh, ale teď už dám teda tu přesmičku, jo. A na začátek. A jdeme na začátek. Nebo já bych... Ne... Jdeme. nechceš tak, jít na začátek. Ne, tak já myslím, že vlastně ten jako biznisový příběh, já jsem jako v nějakých variacích si jako četl, jo, že vlastně mně přijde, já bych šel do prodeje firmy. No, přesně tak. Šel přesně bych tak, do prodeje že to firmy. Jako by to byla taková... Uh, oba jste byli marketéři, seznámili jste se v mý modrý, oblíbený modrý loděnici na Slapech, tam jste měli svatbu, přeskočíme to taky v mým, to mimochodem, já jsem řekl ženě, že jste měli svatbu v modrý loděnici na Slapech a řekl jsem, že naprosto jako vám závidím vlastně, to je moje oblíbené místo a uh, žena nicméně se začala domáhat obnovy slibu. <laughs> Tak to Aha. nebylo taktický úplně. Ale, <laughs> ale je, to tam, je to tam, jde to tam dělat nádherně. No, no. Jde to, tak jasně, je to tam fakt jasně. Fecká, jasně. No? Tak je dobrý, že ten slip už máte, protože <laughs> A no. ono, ten slip, který si řekneš tam, bez toho feráře nebo bez toho starosty vlastně neplatný. Takže my jsme museli tu svatbu mít, my jsme ji měli ve Štěchovicích, jasně. tam jsme byli jenom jako v pěti podepsali a jeli jsme na svatbu, kde byl ten mejdán v Loděnici. Jo. Takže to nás oddával ještě k tomu Miky Křen, ho si znáte, je samotářem. Každá holka má. <laughs> Vynikající. Takže hmm. jsem to neměl zmiňovat, ale když budeme obnovovat v modrý Loděnici, tak vás všechny pozvuji. Můžete zazpomínat. Nicméně, prodali, prodal si firmu a chcete vyrazit na cestu kolem světa, což na lodi, jo? Uh, což je šílený samo o sobě. Pavlo, jak si to tehdy, vlastně kdo to vymyslel? –Jaká byla cesta k tomu rozhodnutí? –To jsem vymyslela rozhodnu... já. –To si nemyslá, ty? <laughs> –Ale chtěla bych říct, že to bylo v modré lodinici, po noci ale strávené v blue lightu. <laughs> My plavem s Michalem ve vodě na slapech a kamarád nás tam teda vzal na plachetničce a skočili jsme z té plachetničky do vody plavem a já se říkám, to by bylo super v obeplou na plachetnici. No, a... no, ale my jsme nebyli v té době svoji, nebo tak nechodili jsme spolu ani, jo? prostě Pavla mě vedla klientský servis. Jo? A říkal, Tyvo, to je ženská. No. To... <laughs> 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 no, a vlastně já už jsem pak jako, šel přímo čaře si za cílem. Prostě, takže, uh, takže pak jsme tam měli teda i v den našich narozenin, protože máme ve stejný den narozeniny, uh, tak jsme si tam dělali jako výročí toho, seznám, toho nápadu v loděnici jsme si tam dělali tu svatbu, to vlastně jako... Jako. Já si z toho jako odnáším a to se mi pak stalo znova, když jsme teda šli do té volební kampaně, že vždycky, když řeknu nějaký přání na hlas, tak Michal je úžasný, chytne se toho a zrealizuje to. Jo. Tady Tady chci říct, že když se nám zomil ten stěžení a seděli jsme na té rozmasakrované lodi, jako když jsme se zachránili, s dětma, tak já jsem říkala, to by bylo skvělé teď to dobro vrátit. A Michal, tak pojď volebního manažera, generálovi. No. Tak to je jenom, že jak nám to doma funguje, jo. A, a ten, uh. dobře, a ten jako, hm, co prodá se firma, jasně, je to transakce trvající roky, jsou to jako extrémně složitý proces, pak odpadáváš. A jaký je ten proces k tomu, z hezký zem jako pojedeme někam na lodi prostě kolem, kolem světa, mm. jako mentálně do toho, tyjo, mm. tak to fakt znamená prostě děti, škola, mm. uh, jo, jako úplně jo. To, já to, to, možná ten řez. Já možná ještě uvedu, proč ta loď a proč ta cesta, jo, protože pro nás ta, m já jsem k jachtingu mě přivedl přítel mojí maminky, a Michal vlastně historicky taky, jako bylo to něco, co ho lákalo, aby když prostě, já nevím, jestli jste někdy byli na jachtě, yes. prostě vlezete na jachtu, odrazíte se od břehu a nastává svoboda. Jo? Vy můžete jít kam chcete, máte všecko na té lodi, nastává samozřejmě spousta zodpovědnosti, protože se musíte umět o tu jachtu postarat nebo o tu loď, o tu posádku, musíte vědět co jak. Ale je to jako něco, že už vás jako nikdo nebrzdí prostě zakotvíte si, kde chcete a pro nás to, to bylo nějaký jako synonymum svobody, který samozřejmě nás bavila ta práce, co jsme dělali, jako výst týmy, lidi, zlepšovat, pracovat pro klienty. Mě, pro mě to vždycky bylo jako obrovský, obrovsky naplňující, ale zároveň je to zavazující. Najednou máte lidi, který musíte uživit, musíte prostě zajistit zakázky. Teď to znáte asi taky, dřív byly víc v reklamě fíčka, dneska to je projektově, hmm. to znamená, že se nahoníte mnohem víc, abyste ty projekty měli kvalita, konkurence. Takže my jsme si původně mysleli, že uh, tady tenhle sen, co máme, že to třeba bude udělat tak, že najdeme někoho, kdo tu firmu nebo kdo ty firmy povede chvilku, my si jako odjedeme obeplujeme a vrátíme se. A pak jsme samozřejmě zjistili, že to je úplná blbost. Takže pak začal Michal řešit to, že i nejlepší je nejlepší a jak se postarat o, o ty zakázky, o lidi, jako tu, ty firmy prodat a najít na to kupce. A že to je cesta vlastně, jak si ten sen splnit. Nem. I k tomu vlastně mít třeba víc peněz, než bychom měli normálně. Takže ta úvaha byla už jako o tom odrazit se, pryč, jako už byla úplně, jakože to, mm. ten prodej té firmy byl vlastně jako jeden z kroků k tomuhle cíli. Nevzniklo to, jako prodali jsme to teď jako ne. jedeme. Já jsem vlastně v roce 2004 založil první z těch firm. Pavel nastoupil a 2012. A v tom roce jsme si řekli, že pojedeme. No a... Já jsem vlastně jako už v té době prostě, ne jako byl vyhořelý, ale já už jsem byl jako unavený. já jsem jako táhnul to prostě, v té době já jsem kupoval pár firem, měli jsme tam i postprodukční studio, filmovou produkci, mediálky a bylo to poměrně dost jako, z odpovědnosti a já jsem tu strukturu, vlastnickou postavu poměrně složitě, ačkoliv mě pomohla ta struktura jako, zvětšovat se, ale zároveň ty společníci se svými nárokami mě vlastně jako, jako, strašně vysávali. Jo. Ale já jim to nezazlívám. Prostě to bylo moje špatné rozhodnutí v tom, jak jsem stavil vlastnickou strukturu, složitě. A já už jsem tehdy chtěl jako, jet na tu cestu kon světa. Ale a právě proto jsem si říkal, že tyjo, možná to jako tady někomu necháme, tak nám to někdo částečně rozkrade, no tak se prostě vrátíme k menší firmě a vybudujeme to znovu. Toho jsem byl jako schopný. Jo. A mm, to jsme neměli děti, do toho přišli děti, takže komplikace, jako výuka vlastně na lodi, jak to vůbec funguje v rámci jako školského systému. Jo. Um, no a ten, ten prodej jsme začali řešit někdy v roce 2015, sfinalizoval se v roce 2018. Hmm. No, takže to, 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 to hromada právníků, prostě francouzský vyjednavači, jako s, s francouzskou protistranou. stranou. A takže já jsem se už vlastně 6 let, od roku 2012 do roku 2018, jako těšil na to, že pojedeme na cestu, až to prodám. Až, až no a najednou přišel ten den D. A na jed, přesně to tělo úplně vyplo. No, já, já jsem, já nevím, tři měsíce třeba jako vlastně jako zvedal jenom telefony a to každým, komu jsem chtěl. A prostě já jsem fakt nebyl schopen jako vylíst z postele, do kanců jsem chodil jak mrtvola. Bylo no. tak, to to i fyzicky no, jako mm, úplný mm, breakdown. Mm, mm, no. A pak já i vlastně podvědomně, když jsme stavili tu strukturu po té akvizici, tak já jsem vlastně, to se analyzoval až poté, ale já jsem vlastně si tam vytvořil místo, který nemá žádnou kompetenci v tom vyjednávání. Že vlastně tam byl CEO dosazený, to je vlastně té kupující strany, ředitel. Pak já jsem měl být co-CEO, který vlastně neměl pod sebou nikoho. A pak tam vlastně Pavla vedla ty kreativní agentury, Lukáš Kršberský, mediálky. A já jsem po půl roce zjistil, že mě to vlastně jako nebaví chodit do práce a jako nemoc nic rozhodovat. No, nic řídit. Jo. A vlastně tak jsem z toho jako odešel. Vlastně, a... To už bylo v té fázi jako uzavřený To už prodej a ty jsi byl jako vázaný, že tam ještě máš nějaký... Protože vy jste to měli rozdělený na nějakých po 20%, ne? Uh, no, uh, takhle. Uh, to byly ve finále dvě firmy. Uh, v té jedné, kterou řídila Pavla, my jsme měli nějakých třeba 78%. Uh, a vlastně v té druhé, kterou vedl Lukáš, jsme měli po 25%. Uh, čtyři lidi. A uh, mm, No a oni vlastně jako dotáhli uh, ten závazek um, to jako spojování těch společností, protože to bylo asi na tři roky. A já jsem asi po roce vlastně z toho jako -fade outoval. No a vlastně on to taky bylo způsobený tím, že uh, v momentě, kdy dostanete poměrně jako slušný množství peněz, tak najednou jako začnete přemýšlet, doprčit, co s tím. Jo? Teďka, proto ještě přišel ten COVID, že začali se tisknout peníze, teďka to byla jasná inflace, prostě velká. Takže vlastně kam s tím, aby, já vždycky používám termín, aby ty peníze nehnily. A najednou vlastně tenhle ten závazek mě zaměstnal natolik, že jsem vlastně jako se musel vykašlat na, na, na publici. Jo? Jo. Já myslím, že to takhle totiž to je strašně podobný. Eh, myslím, že on, Ondra Tomek eh, hmm? vlastně prodal, že to centrum, No. Dal prachy někam jako nějakým bankéřům a teď nevím do jaký banky a odjel někam jako na loď no. a pak se vrátil no, a zjistil, že, že z těch peněz jako je výrazně menší no. objem. No. Tak ten jeho příběh já jsem neznal jo. a četl jsem ho, až když jsme byli v Karibiku na lodi. No. Tam, si, tjo, tam je pár jako podobností, hele. A to, takže ten, ale ten stěžení jsem nepřivolal. Teda, Počkej, to. a teď jsem mu Poskočím, Pavlo, vy jste si tu loď nechali postavit. To je loď postavená na tu cestu? Um, to je loď od společnosti Amel. Uh, Amel staví vlastně lodě od 60. let. A to má krásný příběh. Um, to byl francouzský mariňák, který prostě utrpěl nějaké zranění uh, v druhé světové válce a vlastně postupně začínal slepnout. Ale miloval jachting. A uh, začal vlastně designovat loď, která, na který on se cítil bezpečně, i když vlastně moc neviděl. Takže on vytvořil koncept, který uh, má centrální kokpit, že máte délku lodě a uprostřed té lodě je vlastně krytej kokpit a v, na té naší lodi ještě k tomu všechno ovládaný na elektriku. A, uh, takže je to označeno jako nejbezpečnější loď. Akorát my jsme si tam nechali dodělat nějaký... Ty jsi nechal postavit loď pro slepce. No, no. A my jsme si tam nechávali dodělat nějaký prostě věci, co jsme potřebovali, ale je to loď designovaná na to, aby rodinná posádka na ní mohla fungovat kolem celého světa v jakýkoliv... Pavlo, děti, škola, cesta kolem světa, nalodění, na, lodění, na lodě. Mě vlastně zajímá ten moment, jdu s dětma na loď a teď jako vypluješ. Jo? Bylo to v rámci nějaký regaty, jejíž jméno jsem úspěšně zapomněl. World Odyssey. Což, no, což je jakoby rodinná regata, cesta kolem světa. Zjednodušeně řečeno. Tak jaký... To je vlastně hrozně složitý moment. že všechno necháš za sebou a teď jdeš jako s těma dětma na tu loď. Jo? Na těch jako pár desítek metrů čtverečních. No, takhle, tam děti byly od malička vychovávaný v tom, že jednou poplují okolo světa. Teď si představte, že jste jako od malinka někdo, kdo každý léto veškerý čas tráví na lodi, že takhle jsme to měli, byla to i nějaká forma přípravy na tu cestu, protože to samozřejmě není není jachtařsky vůbec jednoduchý, takže oni od malička věděli, že to jednou přijde. No a my jsme řešili samozřejmě i který věk je ideální a vlastně jsme chtěli vyrazit, až budou umět plavat, kdyby prostě se staly nějaký situace, tak aby jsme viděli, že když třeba z té rodi vypadnou. Ne teda, když se pluje, to by bylo asi, to, by asi bylo jedno, ale prostě jste někde v marí cokoliv, prostě spadnou do vody, umějí plavat. A do toho teda sklubit pak i s tím, s tím prodejem a uvolnění rukou. No a tím pádem oni jako ne, oni, tam nebyla žádná, žádný odpor, že by řekli, ale my nikam nejedem a <laughs> zapať pámu. E, my jsme teda jeli, že Hugo byl v první třídě a Dinka byla v druhý. A to, co teda já jsem věděla, že mě čeká, je, že teda budu, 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 budu dělat tu výuku, takže jsem se trošku jako studovala, o čem je, a to byla trošku jako rozdíl, o čem je homeschooling homeschooling, jsem si spoustu různých jako článků, knížek, tohle, no a pak jako, jsme teda na té lodi a já jsem zjistila, že homeschooling je super, ale že to k boatschoolingu má ještě docela daleko, protože se prostě nedá skoro nic naplánovat jako fixně, jo? vy si nemůžete říct, že úterý čtvrtek dopoledne budete dělat tohle a středa pátek budete dělat tohle, prostě na té lodi se neustále mění podmínky, takže prostě teďka se pluje, ve vlnách nemůže, prostě prvňáček není schopen držet tušku a dělat rovný vlnky, protože prostě se mu to houpe a guma mu furt padá na zem. Do toho samozřejmě jako učit dvě děti, první, druhá, třída najednou jsem zjistila, že to taky jako úplně nejde, takže potom se zapojil i Michal a trošku jsme si to rozdělili. Mají školu s poměrně hodně angličtinou, a já jsem se jako nechtěla, aby se stalo, že třeba po dvou letech přijedeme zpátky do Čech a teď oni najednou budou jako pozadu, nebo prostě jsem taková asi možná, až jsem to možná jela moc výkonnostně, takže jsem se snažila opravdu držet přesně to, co dělali oni v té Praze, protože jsem dostávala nějaké jako podklady. Takže se nakonec ukázalo, že třeba učení s dětma pro mě osobně bylo třeba docela náročné, že tak nejsem jako dětský psycholog, takový ty strategie, jak to by je to bavilo, teď nemají ten kolektiv, se kterým oni se rádi srovnávají a o to víc chtějí se třeba učit, tak to bylo docela náročné. Jako výhoda byla, že samozřejmě máte, skočíte si za chvilku z lodi, šnorchlovat, jako různý projekty venku, to samozřejmě šlo, jako zeměpis, jako oni prostě na spoustu věcí. Přišla Dinka a říkala, že jí spoužáci nevěří, že Amazonka je i v Peru, kam jsme teda my si udělali nějaký stopou v tak jsou věci, které vidím, že si z toho odnesli, tak to mám radost. Ale jinak tohle třeba musím říct, že byla pro mě osobně jedna z nejtěžších věcí v rámci plavby okolo, okolo světa. Ty si, ještě, ještě do toho skočím. Na začátku byl vlastně přejezd přes Atlantik, jo? což není úplně banální záležitost. Je to dlouhá plavba bez, bez země. Vlastně tam, myslím, že jste měli z tou povrnka nárech, ne? pokud se nepletu. Aspoň jsem se koukal na ten, na ten, blog, který nám tady Vojta pouští familyonthebow.com a tam je zajímavé, že tobě ještě kromě tady těch problémů, tobě bylo špatně celou dobu. Já jsem, mě vždycky jako bylo trochu, když prostě, což jsem pak zjistil, že pro, pro většinu jachtař, jachtařů, úplně je trochu špatně, že mají morskou nemoc dva, tři dny, pak si žaludek zvykne, hlava si zvykne, je to v pohodě, což mě se třeba jako dělo. Ale vypluli jsme na Atlantik a já jsem tak předpokládala, že to bude standardní průběh, což nebyl a musím říct, že mě bylo opravdu těch 20 dnů nebo 21 dnů, co jsme pluli, tak mě bylo jako fakt zlé, jako že jsem když jsem zvedla hlavu, tak se mi prostě motala, nebyla jsem schopná jako pít, jíst, jako moc se hejbat. Takže to bylo docela... To absolutní vyřazení z provozu. Mm, no, takže jako člen posádky jste v podstatě Dobře, jako, mohla jsem dětem číst, mohla jsem, nevím, jako takovýhle nějaký věci vleže, třeba, to docela šlo, to šlo v pohodě, ale nebyla jsem schopná v podstatě jako zapojení, zapojení do toho. A plus teda jako to, co se stane s tím tělem fyzicky, taky teda jako vlastně jsem byla potom jak hadrová panenka, jo, že vlastně veškerý svaly ochabnou tohle bylo vlastně docela nepříjemný, takže to byl i nějaký moment, co jsme si říkali, že výhoda byla, my jsme přes Atlantik tím, že to byla naše první plavba přes oceán takhle dlouho, tak jsme tam měli ještě dva, dospě, dva dospělí lidi, kromě mě, Michala a dětí, měli jsme tam moji maminku s přítelem, jachtaři, známe se, jezdíme spolu na loď, takže to bylo, to bylo jako vlastně v tomhle perfektní, ale věděli jsme, že na další přeplavby oceánu třeba čekal nás jako uh, Pacifik, že tam už nikdo nebude, a byli, by jsme sami. A já jsem se jako nedovedla představit, jak v tomhle by jsme to dali, takže jsme měli takovou docela jako těžký rozhodnutí, nebo Michal, vždycky dělá rozhodnutí snadno, jo? to je to, většinou já jsem ten, kdo, kdo, to potřebuje trošku víc jako uh, strávit. Takže jsme nakonec se pak rozhodli, že my nejsme v takovéhle situaci, nejsme schopni obe, obe jako plout dál. jako Dá se to vyřešit, že si najmete kapitána, přeletíte hmm. a tak, ale to jsme si říkali, že to není smyslem naší cesty. Hmm. My jsme to prostě chtěli podniknout spolu, sami a s, vlastně vlastníma silama. Takže jsme se pak rozhodli, že zůstaneme v Karibiku, budeme tam cestovat a uvidíme, uvidíme co se stane. No. A a... Mě na tom vlastně Já se možná vrátím jako do, tý, do toho momentu, protože mně to jako přijde, že ten proces celý přece musel být jako strašně složitý. Jakože jedna věc je, totální unknown je jako prodej firmy takovéhle velikosti mezinárodní partnerovi, tak jako tam nemáš jasný timetable, tam jako máš nějaký odhady a to nejsem, od, jako nejsem loďář, ale, ale, jako, i, jako jasně na větře se podíváš do katalogu a vybereš si někde nějakou hotovou loď, která někde slí. ale jako výroba lodi je taky docela jako zadání, je jako něco, co taky trvá, nevím, asi ne, jenom týdny, jakože to do toho úvaha, v jaký třídě děti v té době budou plus 2 tři roky, jo, jakože jak jste celý ten proces manažovali až po, já nevím, bydlení, jo, jako že mi to přijde, že to je skoro jako manažerský proces, jako nějaký tým lidí, který jako to mají, ještě ještě musí si mít jako Excelový uh, tabulky. No, no, jako nějaký kaskád, jako úplně. Ještě si zapomněl, že tu loď musí se naučit opravit fakt jako od A no. do Z. No to už považuji za v tom celém. No, toho, to, jako... to, bylo to nejzásadnější vlastně. No. Hele, uh, my jsme deset let všechny aktivity směřovali k tomu, že pojedeme na cestu kolem světa. Že tohle to už je naše čtvrtá loď, a, to jsme šli jako přes takové jako šupičky, prostě přes takové ty standardní lodě, co jsou v baváry a tak. A tam se pořád něco rozbíjí. Jako když to loď máš v Itálii, v Řecku, prostě furt na lodi se pořád něco rozbít. Jo? Takže ty se vlastně staneš jako instalatérem, elektrikářem, jo? Ž, šiješ plachtu, prostě no, najednou prostě teče záchodno, tak ty jo, jdeš tam prostě, nasadíš si rukavice a prostě, jako, mm, musíš se věnovat i takovýmhle věcem. Mm, a takže já jsem se naučil být poměrně dost praktický, jo? A, ačkoliv teda, když jsme se poznali, tak Pavla vždycky říká, ty si vypadal jako city boy, jako cool týpek. No. A vlastně najednou pak říká, ty, jo, já mám vedle sebe vlastně jako řemeslníka. Jako a, No, ale ono se to vyplatilo potom ve finále. Jo. A, a já jsem zároveň jezdil regaty, různě do Řecka, do Itálie, do Chorvatska. Mm, dělal jsem si různý bezpečnostní kurzy. Já jsem si vlastně dělal i jako přípravu, celý ten proces, co člověk má dělat, když se mu zlomí stěžeň. Takže já, tím co jsem procházel. Já jsem vlastně tu loď vybavoval dva roky, co se vyrábělo, tak já už jsem nakupoval dopředu vlastně veškerý equipment, který je potřeba právě třeba na odstranění jako, o, o, zlomeného stěžně. Jo. Takže já jsem to všechno na té lodi měl, ale v ten moment, to máte někde zabordelné a nemůžete to najít a, a není moc času na to něco hledat, jo. takže m, to nebylo tak, že, že jsme si řekli, jedeme prostě na dovolenou, sedneme, uh, sedneme do auta, zbalíme kufry a, a dojedeme nikam. To ne, to bylo Ne, deseti, já vím, ale vlastně mě spíš to zajímá jako opačně, jak to teda vlastně, jak ty úvahy v ten moment probíhaly, protože pro někoho je asi dost prodávat firmu, do toho řešit prostě výrobu lodi, tré, trénování a jako to, do toho úvaha, co rodina, kde budou děti za rok, dva, tři, v jaký budou třídě, tak, eh, uh, homeschooling, uh, tam? Jo, jako celý to je jako... Tam to bylo poměrně. Já, to vůbec no, takhle nevnímám. Ne, my to, taky, to přijde, že... přirozený, ale tam bylo no. o tom, že my jsme věděli samozřejmě, jak je postavený Ernaut, jaký roky se budou sledovat, co se započítávají, hmm. a to bylo v podstatě to, to byl jako jeden timetable, co jsme měli, to znamená konec, konec toho, toho integračního období. A druhý potom byl, vlastně Michal se potkal s jedním jako světoznámým jachtařem, s Jimmy Cornelem, a on právě říkal, hele, my jedeme tady tuhle tu světovou regatu, nechcete se přidat, a mělo to taky, tam na tom bylo krásný, že to jedete s, nějakou, s nějakýma posádkama, mělo to nějaký plán zhruba, kdy, kde, už vytipovaný, který oceány se jezdí, v jakou dobu, prostě různý no. povolení přes panamský uh, kanál a tak. A to byl jako druhý kalendář a ono se to docela protlo a my jsme věděli, že tím pádem je jasný, kdy, kdy jako poplujem, že pojedeme okay. jako s nima. No. Okay. Já vlastně, se mě na to takhle ptáš, tak... Uh, ale já obecně to radši zapomněl. ale já obecně mám takovou vlastnost, že co bylo včera zapomínám, takže a si jsem o pár dobrých věcí, o kterých už jsem někde mluvil. takže já prostě se furt koukám dopředu. Ono to bylo v covidu nebylo? Bylo to v covidu. My jsme, vyráželi v září 21. Jo, takže to nebylo jako no. úplně, že si nasednul do vesmírné lodě a odletěl no. do jiné galaxie. Mm -mm. A vlastně to bylo dobře, protože to, co mm. zažívali ty jachtaři při té první vlně, jako to vás prostě nechali na lodi, nestnosti ani do Maríny, jako třeba měsíc, jako to bylo strašný, jako tyhle karantény. Takže naštěstí tomuhle my jsme se vyhnuli, to by asi bylo dost jako odstrašující pro děti. A, ne, a jako nebyl tam ten covid třeba faktor, že že jako vlastně všichni čekají, co to vlastně znamená nějaká globální pandemie teď jako jak kam bude ekonomika ne, nebude pátá mutace, že tady všichni umřeme, hmm. a vlastně říkám to tak uprostřed tohohle, tak po roce tohohle vlastně hmm. hmm. já jako, takhle ta regata, Vy si říkal, jestli jako nepřistaneš někde u břehů, nebo tam chodit nějaký jako jako zombieci nebo Já jsem se uh, domluvil a zaplatil jsem zálohu na tu regatu. Mm v lednu 2019. Kdy začal, kdy byl ten první COVID? 19 20. nebo 2020, 20? 20, tak to 20 bylo leden. 20 březen, no. Leden. Leden, leden, na, leden, na, leden, na dál, no. leden, 20. V Düsseldorfu, kde je taková velká jachtorská výstava. A, a najednou těch 30 posádek začalo řešit, že vlastně asi se to musí celý zrušit. No, um, ale v chru jsme věděli, že máme ještě rok a půl do odjezdu. A... Um, a během té doby, jak už samozřejmě ten COVID začal ustupovat, ale staly se příběhy, že byli jachtaři, kteří přeplouvali Atlantik v lednu, vypluli z těch kanár a přijeli někam na Barbados. A najednou prostě úplně jiný že oni hmm. vůbec, že tam Mě byli tři týdny odtržený, jako od reality, neměli žádný pří, přístup k informacím a přijeli. A tam je fakt měsíc nepustil do karant, na ostrov, Jo. A ta, takže my jsme to už měli docela dobrý, my jsme přijeli do Barbadosu a tam tam nám jenom vyšťovrali na osa, a řekli, po pěti minutách jste v pohodě, můžete. Takže to, to už bylo jednoduchý. Ne? Hele a tak přijeli jste na Barbados, tam jste si řekli, takhle to dál nejde. Hmm. Ano, Pavla si řekla, jak jste se s tím směřovali. Tak u Michala to je jasný asi, ne? Ten řekl, jo dobrý, tak, tak to dál nejde, končíme. No tak já jsem... No, to tak bylo. Ne? Tak bylo, tak bylo, Michal. No. Já jsem měla takový pocit jako uh, viny, že hatím ten uh, jako rodinný sen, jeho, na kterém jsme dlouho pracovali, že v podstatě jsme si to vytýčili, zároveň mám ráda, když se ty věci dotahujou, takže ten kruh jako, no, nejsme schopni uzavřít, takže já jsem třeba vnitřně docela řešila, že jsem vlastně ten problém, díky který se nedá plout, no ale tak... Uh, Michal byl, Michal prostě vždycky v pohodě, tak to pak přešlo na mě. A vlastně jsme si řekli, že proč ne, že jako si to užijeme i v Karibiku, změníme, změníme plán. Tam teda to, co možná trochu pomohlo, je, že my jsme si původně mysleli, že to bude rodinná regata, ale nakonec jsme zjistili, že v té regatě jsme byli my v podstatě nejmladší a pak tam byly ještě dvě rodiny, co měly děti, ale ty byly starší, že to vlastně nebylo takový, že bychom tam měli dalších hmm. pět lodí s malýma dětma, že se udělá nějaký, jako nějaký velký tým, takže nám to asi až zas tak nevadilo. Říkali jsme si, že to vlastně zvládneme sami, nebo jsme zjistili, že i to zvládneme sami, že to není, nebo nechci říkat, že to není tak složitý, jo, pak jsme se dostali do situací, ale že to vlastně uh, není špatný být jachtař i sám na sebe, protože v těch marinách potkáte spoustu lidí, děti se tam s kamarádě, pak prostě třeba se domluvíte, že plujete chvilku spolu a, a takový soulodění, uh, soulodění uh, v Karibiku je vlastně jako úplně v pohodě. <laughs> a děti to brali jak vlastně? Jako ten, ten, tu první etapu přes ten přes ten oceán jako, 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 zábava, nebo, nebo byli znuděný, nebo jako, jako co, jaký byl jejich, jako rozum, že vy jste si něco řekli, ale jako co pro děti, které... Já jsem si říct, že já jsem samozřejmě měl 20 minut, jako, já, tě. jsem úplně jinou agendu, že já jsem byl rád, že o děti bylo postaráno. A... Ale jako naše děti to vždycky všecko berou tak nějak přirozeně, že to je nějaký dobrodružo, který s náma, náma podnikají. Já jsem byla milé překvapená, že třeba první dva týdny, že samozřejmě jsem řešila, ty, co s ním budu dělat tři týdny, jako tři týdny na lodi, se zblázníme, jo? Takže to máte, tak měla jsem tabulky na různé jako knížky a hračky a něco, co zabaví ručičky, něco, co zabaví jako hlavu, lego, korálky a takhle různé jako vyšívání, jako tyhle kraviny. A oni normálně jako první dva týdny, oni se dokázali zabavit sami. Já vůbec nechápu, jak to prostě oni si furt vymýšleli nějaký hry na tom malém prostoru. My jsme většinou měli takový rituál, že každý večer jsme si dávali film, protože ty večery tam vlastně pada, zapadá sluníčko docela brzo, takže od nějakých 6 třeba do 10 do 11 večer, do nějakých prvních hlídek je to strašně dlouhá doba. Takže jsme si vždycky večer dali nějaký společný film. Mám teďka v paměti třeba amerického ninju a oni si celý druhý den hráli na americký ninji no. na té lodi. Jo. A takhle se jako byli neskuteční se, jako se takhle zabavit a musím říct, že vlastně tablety třeba jsme ani moc jako nevytahovali, měli spíš nějaké anglické knížky, nebo když, když bylo jako třeba nějaká složitá situace. Takže dva týdny dali v pohodě. A ten třetí už byl takový, to už bylo vidět, že to je na ně dlouhý. Ono pak vám začne docházet i docházejí ty čerstvé potraviny, takže takový to, jak Hugo přišel večer, že by si dal to jablíčko a teď nám všem tečou ty sliny, protože by jsme si dali taky, ale prostě není, protože to spotřebujete. Ono to jako nevydrží, nebo to prostě některé věci pak uhnily. Takže to jsou, to pak už jako trošku cítíte ten diskomfort, který je samozřejmě jako jako není v podstatě žádný oproti tomu, co se třeba dneska děje různým jiným jiným na světě, ale jako najednou ten poslední týden už to bylo takový trošku, to už jsme všichni tlačili, aby jsme, byli, aby jsme tam byli, už to, už to bylo dlouhý. No, no. a pak přestávalo jako, foukat, takže z dva vzdálenost se nám protahovala třeba o tři dny. Jo, a teďka už jako začal být nervózní a teď je, jako na, to, na to je připrav, že oznamím to, takže vlastně a teď každý <laughs> den jsem vlastně chodil s tím, že to počasí bude ještě horší a horší. A No, ale já jsem třeba měl zase jinou rutinu. V 8 hodin se mi začali objevovat nahoře v kokpitu lidi, kteří vylizali z těch kajut. A, a tak jsme dopoledne měli poslouchání nějaký audiopohádky třeba většinou. Já jsem pak měl ve 12, jsem zapisoval lodní denník, pak byl oběd, pak jsem si dal jedno pivo, jsem měl přidělený na den. Jo. A Pak odpoledne jsme měli volný režim, že jsme si každý něco četli zapisoval si každý ve 12 vždycky Řekám, polohu, hodný polohu, polohu, jako do mapy. No, což, a do mapy. A, no a pak v 6 hodin byl vždycky nějaký film. Já si ta člověče amerického ninja nevybavuju, ale vybavuju si hotel Čtvrtá hvězda. Na tom ta frčeli strašně, což je, jestli si to vybavujete. seriál, seriál. Od divického Naše děti, uh, do teďka říkají, pustíme si hotel Čtvrtá hvězda. Jo, a, no, vůbec nám to nepřišlo tenkrát Ale ne, ty hlídky, to je nepříjemný. To docela, bylo, ne? to bylo, no. Mm. Protože... Hm, takhle, představte si, že 20 dní v kuse máte dvou až tří metrový vlny, které chodí ze zadu, takže vlastně ta loď jako vždycky nahne a dojede a nahne a dojede a to je v intervalu několika desítek vteřin. A, a teďka občas prostě, když přijdou jako mraky s deštěm, tak vlastně pod tím mrakem jako se zrychluje vítr. Takže jako přenastavit plachty, a, tak to, to, z toho jsem byl docela nervózní, protože jednou se mi stalo v noci, že jsem nestačil um, jako um, da, protektor, prostě uh, ráhná, takže mi jako přelítlo ráhno na druhou stranu lodi. Um, naštěstí jako, tam je tak vysoko, že jako není, není možnost, že, mě, že by mě treflo do hlavy. A, ale vlastně já jsem ani nemusel um, takhle intenzivně sledovat to, to okolí na radaru, um, ale byla to první přepravba, měl jsem tam celou rodinu. A kdybych jel s chlapama, tak prostě vlastně to je každou hodinu, protože my jsme ráně na Atlantiku viděli jednu loď ja, za celou tu dobu. Ja. Takže tam je pak nebezpečí, když třeba něco trfíte, a, že, se, že se může trfit kontejner. Mm, a ta naše loď má zase nějaký, jako, mm, mm, jak to říct, um, watertight, jako, um Ponor. Kom, komory. komory. Takže se prorazí ta přední komora, tak vlastně ta loď může plout dál. Hele, a dobře, tak jenom pro nás, jako, hmm. rozumím, že vy tři si tady rozumíte, ale pro nás jako na to jedno, to je no, To je velký Ne, co je ten režim, který teda držíš jako při takovýhle plavbě? <laughs> jo, ty jsi zmiňoval po těch 20 minutách, jako co to přes noc no. jako nespíš vůbec? No, najdeš no, si ten ten režim, že prostě spíš 20 minut a máš uh, nastavený, jako celou noc máš nastavený budíky, vstaneš a, a spíš tam jako nahoře u kormidla a u vlastně plotru, a, takže si zkontroluješ radar, zkontroluješ si třeba. Po 20 jako, minutách. No tak, protože ta loď jede třeba rychlostí 9 uzlů, tak řekněme, to je 18 km hodině. A když by z druhé strany jela loď 18, ne, tak vlastně um, teďka ten radar má i nějaký dohled. On vidí třeba dobře na 50 mil, ale to nemá moc smysl, takže vlastně máš nastavený třeba na uh, 20 mil. No a to znamená, že tu už vlastně během hodiny jsi schopen jako, se k té lodi přiblížit. Takže vlastně ty sleduješ dopředu, vzdalit se a teďka, teďka to je o to, že taky musíš sledovat trajektory případně nějakého objektu, jo. A, a vlastně sleduješ, jak se k sobě přibližuje. kde je ten jako kolizní bod. Um, a jo, v noci párkrát jsme měli loď někde jako v, v nějaké vzdálenosti, ale neviděl jsem ji fyzicky, jo. A, no a pak třeba jako, jo, obejdeš, obejdeš si loď, prostě, jestli se ti neuvolňují nějaký šekly nebo něco, tak to jsem dělal třeba třikrát za noc. Že prostě se ale po týhle noci ráno se probíráš a jsi jako hotový, ne? Jo, ale... a, to trvá jenom 20 dní. To, to, dobře. Kam se hrabe sněmovna teďka. A spojení máš? Spojně máš satelitní telefon, telefon. A, je, a to byla ta zrovna období, kdy uh, my jsme vyráželi z Tenerife na Atlantik a zrovna odváželi Zemana, uh, jak tam za ním byl Vánek Babiš, že my jsme odjeli a satelitní telefon nám jako umožňuje stahovat neomezené množství dát počasí. Ale na e-maily a SMSky a telefonáty, tam jako, a to v podstatě skoro nefunguje. Jo. To prostě, když si chceš zatelefonovat, tak jako to od druhého slyšíš, ale s nějakým jako, prostojem. A takže my jsme vůbec nevěděli, co se na tom hradě děje. Jo. A, ale na to, protože jsem byl předtím v tom týmu, nebo stavěl jsem, pomáhal jsem stavět ten tým, tak jsme měli připravenou strategii na to, že když by náhodou došlo tady k tomu jako umrtí, tak vlastně, že začneme uh, nějakou komunikaci. Takže já jsem vlastně byl tak jako na trní na tom Atlantiku. Jestli už ta, ty naši kolegové jako rozjeli tu strategii P90, protože ty máš jo. potom 90 dní no na, jestli... na, na kampaň, na dovoleb. A jestli to asi stihneme vůbec jako vrátit, uh, tak uh, na volby aspoň. Já jsem, řešil, já jsem vlastně řešil jenom, zdali budeme schopní doletět do Prahy, abychom hodili ten hlas, to bylo celý. A to, co se pak z toho stalo, to k tomu se asi dostaneme. Miloš Zeman hmm. se každopádně zmátořil, co uh, jste se asi na Barbadosu dozvěděli. Jako ta medicína je neskutečná. Pádem... <laughs> párem... Fantazie, nejlepší reklama na český sklidu. zdravotnictví. Uh, marketingu je vynikající, jak se na český zdravotnictví, lepší by to asi, líbí to nikdo nevymyslel. A z Barbadosu a uh, jedete do Karibiku. Jo? A teď myslím, že můžem, Karibik je krásný místo, s docela stálým počasím, ne? Jako je tam stálá teplota, žádný dramatický vlny. Pokud nejseš v hurikánové sezóně. Pokud nejseš v hurikánové sezóně. A teď jdeme k tomu prasklýmu stěžní, což samo o sobě je dost... Můj bratr je jachtař docela velký a vyprávěl mi, jak mu prasknul stěžeň, myslím, že někde u Elby, když se dostal do orkánu, a pak ho taky museli tam zachraňovat a tak dále. A vvezli, převáželi nové lodě z Francie někam do Itálie nebo kam. Jo. A, a takže se to stává, ale stává se to v nějakém extrému. Jo? Tady to ne, ani tak nebylo. Ne? Co se mm -hmm. vlastně tehdy jako stalo? No a my jsme... Nechce ti jako zbuzovat nějaký… Ne jako vůbec. To... A, to, bylo a to, bylo to už bylo ve fázi, kdy jste si řekli, dál už, nejedeme, už tak to vylodili jste část rodiny a šli jste, jeli jste jako prodat loď. Na Barbados jsme přijeli někdy 12. prosince, a, a, jako tchýně, vlastně s tím přítelem odletěli a, někdy okolo Vánoc a my pak jsme začali už cestovat vlastně sami, přijeli za námi jako náš společník se ženou s dětma na dva týdny, tak jsme si tam užili krásný Silvestr a, a připлыli jsme na Martinik. A, na Martiniku jsme se rozloučili se celým zbytkem té regaty, a už jsme si jeli sami směrem nahoru na Dominiku, Guadalupe a pak na Dominikánskou republiku. A, a když jsme připluli na Dominikánskou republiku, tam jsme si dali třeba dva týdny intenzivního surfingu s dětmi. Prostě děti začaly surfovat, to bylo jako neskutečný, jaký mají talent. A tak jsme Pavla vymyslela jako, skvělý výlet do Peru. Letíme na měsíc do Peru. Vlastně. Takže jsme lítali po Peru a cestovali uh, v pěti tisících metrech s, s indiánama. Jsme tam s nimi spali ve jejich obydlí. To, to byl taky příběh, teda, jak funguje tam místní hygiena. <lává> to, to jako tak na Já už začínám, kdybych prchal. A, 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 Počkej, tak to musí přidat minimálně štěrmě, <lává> ne, ne to, A... No, a takže vrátili jsme se po měsíci zpátky na Dominikánu a dali jsme loď na prody. On se ozval v podstatě hned asi tři kupující, jeden z Japonska, jeden z Ameriky, třetí z Německa. No a jelikož ta loď je vlastně jako z DPH, tak vlastně to vyhovovalo ideálně tomu Němcovi. Jo. No a ten Němec, ten Němec řekl, hele, koupím ji od vás, Hmm, ale udělejte mi takový favor. A přeplujte mi s ní z Dominikány zpátky na Martinik. Jo. Ale on to je proti větru. Takže vlastně to znamená, že jako musíte křižovat hmm. jako celým tím kanářským uh, karibským mořem. Jako na slapech. No, Konec. přesně. přesně. <laughs> vždycky říkám, jako největší, Tam se hodně křižuje. nejlepší praxe na naučení jako jachtingu a přehazování a nastování plachety na slapech. Fakt. A, no a vypluli jsme a po asi 120 mílích, takže řekněme den a něco, vlastně sedíme v tom kokpitu, posloucháme snad Saturnina, a, a jo, křup, křup. A teď vlastně já vylezu z toho, z toho kokpitu a, a vidím to co, jako, to, co jsem nikdy nechtěl vidět, jo. to byl to fakt ten jediný obrázek, který jsem v životě nechtěl vidět, kde vlastně v sedmi metrech výše toho duralového stěžně, který prostě hm, Um, Vojta nám to ukáže určitě. Jo, tak já to možná na, na tu potišu. Ale uh, tam je nahoře, Vojta. Broken no. Tam klikni do toho Read More a tam je ta hmm, fotka i původní, tak. pokud se nepletuji. Když pojedeme dolů. I dolů. Ještě dolů. Tak. Ještě, a ještě, ještě, ještě. Ještě, ještě. Tak. Tady. A Vlastně tamhle úplně vlevo je... Ten první pohled. Jo. Je to rozkliknout nebo ne? Jo, nejsem si jistý, myslím, že ne. A, takže to je asi 7 metrů a zbylých 15 metrů vlastně jde dolů. To znamená, já najednou neměl kladku, abych vyšplhal do těch 7 metrů a mohl jsem tu zbývající část odříznout. Jo. Teďka na té druhé fotce uh, vidíme, v jakém místě vlastně ten stěžení na těch vlnách bouchal do toho trupu a dělal díru do lodi. Jo. A, na té třetí fotce vidíme, že vlastně nemám radar, ten byl urvaný, nahoře na stěžni jsou navigační světla a vlastně vysílačka a satelitní telefon. Jo? Tak. No a my jsme... My Čili jsme, nic z toho nefunguje. Nic z toho nefunguje. Okay. A my jsme uh, museli se zbavit vlastně všeho, co napadalo pod To znamená přední dvě plachty, gena a kosatka. Takže my jsme museli odříznout na palubě, protože ty plachty spadly pod loď, takže vlastně ta loď byla vůbec nemohla hýbat. Já jsem se pak potápěl pod loď, vlastně Pavla mě držela na laně a já jsem s nožem tam odřezával lana a plachty, a aby vlastně na, na té špičce to stěžně, totiž jsou ty plachty přichycení taky. Jo? Takže vlastně že ten stěžení, když stojí, když máte přední dvě plachty jako uchycený k palubě. No, tak jsem je odřezal podrodí. A, no a pak následovalo telefonování přes ruční satelitní telefon a, do Portorika. Jsem si říkal, Puerto Rico spadá pod a, Ameriku, takže tam bude US Coast Guard a budou líp vybavený, než hoši na Dominikánské republice. Že? No tak US Coast Guard a, začal a, jako řešit registraci lodi, pak po 20 minutách se ozvali pojištění, pak po 20 minutách naše čísla občanek, pak jména, pak vlastně náš zdravotní stav a takhle to trvalo 12 hodin od, řekněme, od, od poledne do možná vlastně asi skoro do dvou hodin do rána. tam nechtěli jet. A prostě ve dvě hodiny ráno my řekli, my nemůžeme přijet, protože na naší rodině nefunguje radar. Takže nemůžeme přijet. A jediné, co pro vás můžeme udělat, že přiletíme helikoptérou, vytáhneme vás nahoru a loď budeme torpédovat, aby nepřekážela na moře a potopíme ji. Jo? Ani náhodou, prostě já to zvládnu. Tak, volám, volám na dominikánský Coast Guard, a to jsou španělé, že jo. Jako, Jen na oče, nebo jak se to vlastně vár. Nemůžeme přijet v noci, prostě, neste tempo. A juda, a juda, tři... Tři... <laughs> Stručně řečeno maňána. <laughs> prostě, no, v podstatě, jo, prostě v tomhle počasí a v noci prostě nepřijet. Ten počasí byl úplně v pohodě. Jako, Já koukám, 15. to je prostě jako no, takový fokalo, jemný mráčky. Foukalo 20 úzlů, to je úplně nádherný, klasický. Prostě... Co byla ta bezprostřední příčina toho? Příčina byla uh, opravdu únava materiálu. Prostě nahoře lodi? No, uh, nahoře a nahoře vlastně uchycení toho předního rollfoku je v takovém, jako ne, jak to mám popsat prostě, máte ocelový lano a nahoře je terminál mm, uchycení ke stižení. A v tom se přežvejkalo prostě to 12 prutový jako, nerezový lano. No a v ten moment ten stižení neměl podporu a v tom větru prostě se zlomil. No. A to je fakt jako vošklivá no. věc, která se nestává úplně často. A Melu se to stalo poprvé. Poprvé za těch 60 let. Hele, ale hmm. uh, a to, nebylo a... to trošku jako štěstí vlastně, že se ti to stalo uh, hmm. na místě s dobrým počasím, celkem dobrým počasím, hmm. jo, 20, 20 tuzů, si říkal vítr. Hmm. No, jako C docela silný vítr, ale, hmm. ale dobrý. Hmm. A na, mohl pro tebe letět vrtulník? nebyl jsi ne. zase tak daleko, představ ne. si, jestli ti to stane, uprostřed... což by se ti mohlo snadno stát uprostřed Pacifiku. No jasně. no to je finito. Jo, protože nedojedeš na motor ani náhodou. Ne. Takhle, ta loď um, má naštěstí uh, diesel agregát, takže vlastně ti jede 220, takže můžeš dobíjet veškerý jako, equipment, který máš. Zároveň máš ocelovač, takže ta, ta loď vyrobí 100 litrů za hodinu pitné vody. Um, a zároveň je tam 600 litrů nafty, takže jako při spotřebě 4 prostě litry mm. na hodinu jako dojedeš docela, jako takhle. Nějaký 40 Atlantiku bych třeba na ten motor jako dal s, nějakým, s nějakou malou plachtičkou vepředu. Mm. Prostě, jo, a, a, asi bych někam dojel, jo, ale... A, Takhle tady pak se stalo to, že když nemáš ty navigační světla ani prostě vysílačku, tak vlastně nedáváš o sobě vědět ani ostatním lodím, hmm. v tom systému AIS. A, a my jsme se vlastně přibližovali 36 hodin k Dominikánské republice vlastně skrze zónu, kde jezdí velký nákladní lodě. A v noci oni mě neviděli a hlavně ta velká nákladní loď prostě neuhne. Jo. Takže já jsem si tam MacGyver a proto se mi všechny ty, ty možný jako dovednosti. Já jsem si tam z nějakého drátu prostě udělal anténu, tu jsem jako napojil na vysílačku a celou noc jsem hlásil, jako nemáme stěžení, nemůžeme manévrovat. A pak jsem od vlastně, Tchána dostal jako velkou baterku, velkou halogenu. A jsem, když jsem viděl dále loď, tak jsem prostě vlastně jako s tím mával. A pak tam možná někde je i fotka. Prostě, když ještě sedíš dolů, tak ráno v 6 hodin a, tady je i videjko. Tady vypadáš se... trošku tady jako, ne, nervózně. Jo, no. Já se budu muset někdy pustit. Já jsem tady, vlastně na ty videa <laughs> <já> se <jsem> asi <laughs> ani nekoukal od té doby. Ale vím, že tam je někde fotka, kde, vidět, kde je vidět ta kontejnerová loď. Tady, hmm. no. <laughs> tady <laughs> situace no. se nelepší. Jo, jo, jo. A... Jo, a pak se nám ráno vlastně podařilo těch sedm metrů, které zůstaly na palubě, tak se nám podařilo je položit. To je vlastně vidět tady vlevo. Já jsem eh, od malička vlastně chodil eh, s, s mojí rodinou jako kácet stromy. Jo. A eh, ten princip jako toho pokládání stromů se mi tady velmi hodil, protože my jsme položili těch sedm metrů, co jsou před, tu, před tím kokpitem, hmm. na jednu stranu a nám pomohl vytáhnout vlastně, eh, vlastní vahou, z těch zbylých 15 metrů co je ta tyč vzadu, ta, ta zbylá hmm. část toho uh, stěžně. Takže my jsme v ten moment neměli pod vodoriskou uh, uh, už žádnou věc, která by nám překážela. A vlastně jsme mohli jet poměrně rychle zpátky na Dominikánu, už standardní rychlostí. Jo. No a tady třeba jsou vidět ty odřezané přední plachty, protože tam jsou elektromotory na navíjení. No. Takže na... výrobci se k tomu postavil jako jak? A ten výrobce se k tomu postavil jako poměrně dobře, bych řekl, protože um, my jsme museli objednat uh, uh, kontejnerovou loď, tak tady možná to je ani, tak se omluvám, uh, kontejnerovou loď, na kterou se vyzvedla tahle naše a poslala se do Francie na opravu. Tak to zaplatil výrobce uh, a pojišťovna... Uh, s nějakým desetiprocentní spolučastí platí celou tu opravu. Tak, a teď ale bude mluvit Pavla. Já jsem to co nevěděl. Já jsem říkal, že Mára. Uh, <laughs> pořádku. Michal řeže plachty, potápí se. Vím, to neřek teďka, neřek, já vím, že málem tam umřel, protože ho ten stěžeň přimáčknul a málem se spodří, aspoň tak si to pamatuju. Uh, ale ty se ta vlastně staráš o jako komfort těch dětí, uh, který asi nebyl úplně ideální. No. No, takhle. A to vlastně tvoje pocity? No, v tu chvíli, uh, v tu chvíli, tím, že tam vlastně byly ty děti, tak nám to pomohlo v tom, že my jsme věděli, že my nesmíme začít stresovat, nesmíme ukázat, že, se, že jsme úplně v, v háji že vlastně nevíme, co s tím, protože dět, dětem to samozřejmě velmi rychle došlo, jako to je tak jako šílená situace. Hugo se rozbrečel a Dinka tam měla prostě obrovský oči a opět, ty máme zlomený stěžen, co budeme dělat. A oni zase jsou, díky letem praxe jsou vycvičený, že jakmile se děje nějaký problém na lodi nebo složitá situace, tak ví, že musí do podpalubí a tam čekají a nás nechají jako řešit ty věci na lodi. Takže my jsme nějak jako nevím, záhadným způsobem mě osvítilo a já říkám dětem s úsměvem, děti, to je v pořádku, nic se neděje. Běžte dovnitř a počkejte, my to s vyřešíme. No a takže to jsme tak nějak, oni, a oni prostě, to se nám to stalo asi dopoledne v 10, v 10 dopoledne, v 10, 11 hodin dopoledne, a oni opravdu zalezli dovnitř a nechtěli po nás celý den až do večera, my jsme furt na té rodině něco vymýšleli, nechtěli po nás nic, neměli hlad, nechtěli, nebo asi měli hlad, měli žízeň, ale prostě se to nějak vyřešili jako dole. Takže ty byly na ten den vlastně, nás vlastně nechali v klidu a my jsme s Michalem prostě řešili, co s tím, takže věděli jsme, že musíme všechno odřezat. A co jde, jenomže problém byl s tím stěžném podlodí, který tam má ty plachty, takže to jediné, co bohužel to nešlo jinak vyřešit, je, že Michal půjde do té vody, tam prostě obrovské vlny, teď ty vlny vás hážou na tu loď, takže si sice vzal sedák, Lanem no harness, no. jako harness teda, uh, hmm. lanem jsme ho, jsme ho přivázali k lodi, no ale jako, ale teď s otevřeným nožem jako jde, jde pod vodu se šnorchlem a s brýlem a teď se snaží potopit ty tři metry v těch obrovských vlnách, nevím, kolik to bylo, tři, čtyři metry pod vodou a uřezat, jako strefice do toho, aby uřezal, uřezal tam nějaký to lano, který drží tu plachtu, což jako souhledem na ty vlny je šílený a teď to, co jako já jsem ne nevěděla jsem to, co se děje pod vodou, ale to, co já jsem řešila, je, že kdyby se mu něco stalo, třeba ho ta loď dělá, jako omráčila ho ta vlna nebo něco, že já ho vlastně nevytáhnu, protože takhle těžší a takhle těžký tělo bez vlády bych vlastně nevytáhla. Takže já byla úplně v háji. <rý> <rý> ne, těžký a tím tělo. to asi není. no ne, tak... Tím myslím si, že máš dobrou váhu <rý> pro posluchače, jo, není co to <rý> Takže to jsem měla hrůzu já a do toho Michal, Michalovi se tam stala ta situace, že ten otevřený nůž, že ho ta prostě byl naho přimáčka na loď a on si vlastně ten naštěstí ne tím ostrým nožem, ale tou druhou stranou si to prostě přimáčke krku a v tu chvíli jako věděl, že musí okamžitě ven, protože ještě chvíli a opravdu by se mu tam něco stalo. Ale to je moment, který, musím občas v noci teda zbudím. To se nedivím, ale... ale... já, se, jako, já se obecně jako nebojím, jo? já prostě mám obrovský Posuntej jako práh jako strachu. Ale tam v ten moment, kdy jsem si přirazil takhle od trup ten nůž na krk a teďka jsem jako zjišťoval, jestli teče krev pod tou vodou. <kly> Já jsem normálně promítil jako celý ten život, co, co následuje. Jo, jako prostě, ty blbče, ty tady umřeš. Prostě. Pavla samozřejmě s tou lodí nebude schopná jako navigovat. To, to prostě nevyřeší, tady je nikdo nezachrání. Takže a teďka, co s těma dětma, že? A tak dál. Prostě jídlo jsme měli na tři dny a než by někam to driftovali, tak by to trvalo. A to bylo zajímavé. Fakt ve vteřině se mi promítl všechno, co bude následovat. Šel jsem z vody a naštěstí teda se mi podařilo to jako odřezat v tu chvíli, takže pak už tam jako nebyl žádný obstekl. No. No. no, takže tohle jsme jako zvládli, aby jsme mohli zkusit nahodit motor, ten samozřejmě byl stejně k ničemu, protože ta, to zlomený, ten zlomený stěžení fungoval jako kotva, takže bychom se nehli ani opít. A, a, do toho teda to, co já mám s tím třeba spojený, jsou takový hnusný zvuky, že každý já nevím, tři vteřiny podle toho, jak ty vlny tu loď uh, nadnáší, tak vlastně vám to zlomený, ten, zlomený stěžení pořád jako bouchá do lodi a jsou to jako strašný zvuky, ta loď úplně tak jako škvrčí, prostě kříp, skřípe a takhle to třeba bylo i celou noc, než se teda pak vyvyklal ten stěžeň, my jsme ho položili a to jako, no, to bylo jako, to prostě byly, to vám, to vám vnitřnosti se vám jako každých tři sekundy prostě takhle sevřou, protože nevíte, jestli se něco nemůže stát, mm. jestli se tam, jestli se nikdy něco neprorazí, teď já jsem se hrozně bála, že to třeba urve něco s palubou, že, to, že ten stěžin třeba nějak vyrve něco na palubě a dobře, furt jsme si říkali, dobrý, máme záchranný ostrovek, teď jsme měli připravený ty grebegy, takový jako tašky vlastně, ve kterých máte nějaký základní životní věci a potom jednu s nějakými osobníma věcma, teď já už jsem měla ty scénáře, dobře, takže vezmu tašky, popadnu děti, teď ten ostrůvek spustíme, jak je tam do a toho dostanu. To a jako To je takový záchranný Vlastně co mají, třeba v letadle to mají taky, to tak jako každá Takový to se spustí do vody, ono se to nafoukne. Jo, jo. A něco, je to, jestli jste někdo viděli, jako jdeš, jestli jste někdo viděli All jo, is jo. Lost jo, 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 s Hubertem Redfordem, tak to je vlastně ono takový nějaký. Ale teď mě spíš jako jsem měla scénáře, no jo, ale jak já se s nima do toho ostrůvku dostanu, jak je tam jako šoupnu, teď ty věci nebo jsem si říkala, ty jako helikoptér a teďka je vyzmenala na ty děti z toho budou mít celoživotní trauma, protože už tak si teda myslím, že to v nich jako nenechalo úplně hezk, jako příjemný mm. pocit. Ono to, teď, ono, my jsme to pak jako překonali, dostali jsme se na břeh, ale třeba když jsme se pak vrátili do Čech, tak jsme viděli, že třeba Hugo mnohem citlivěji reagoval na různý jako, stěž, jako stresové situace. Třeba jelo auto, my jsme šli po chodníku, on byl úplně vyřízený, že se nám něco jako stane. Jo. Že byl hrozně se bál o nás. Byl takový plačtivější, teď už jako trochu lepší. V létě jsme měli jet uh, si žet Vltavu a Hugo se ptá, mami, a má to loď stěžeň? Hugo <laughs> nemá, dobře, tak já pojedu. Jo? <laughs> Takže oni opravdu si to, mají maj to v sobě. Teď jsme dva dny zpátky viděli nějaký dokument o Jessica Vocin, což je slečna co byla v 16 single-hand uh, pl, pl, na plachitnici uh, svět. A je tam a zrovna tam byla scéna, kdy teda v obrovský vlny a i se ta plachetnice jako otočí, takový to, jak ta plachetnice je konstruovaná, se otočí z hůru nohama, je v té vodě a pak se jako vrátí zpátky. No a teď opět opět. ty, děti tam seděly a teď to ale vlastně chtěli, chtěli, chtěli to vidět. A zároveň Hugo se zved a říká, mě je zle, já musím jít pryč. Jo. Takže já na tom točtu tak, že v těch dětech to jako je. Myslím si, že se s tím neumí třeba tak vypovídat, jako vypořádat, jako my, že se vypovídají, udělají si z toho srandu v hospodě, upiva prostě, že jo, vše... Takže doufám, že to jako nevykoukne někdy v pubertě nebo třeba, až budou velký, že to pro ně opravdu nebylo jako jednoduché. No. Na druhou stranu teďka téměř jistě ví, že sami nebudou obížet svět. Na <laughs> to si myslím, to se, že je skoro to tutovka. Je, to se asi stane. No. <laughs> Ale teď přichází ta, ta část a pomalu se jako dostáváme do bodu. Ty už, vy už jste to naznačili totiž. Lidem to často nedochází. A podle mě to málo kdo ví, že vaše spojení s Petrem Pavlem je už před tou akcí. Děkujeme, že jste doposlouchali Insider až sem. Pokud chcete slyšet i zbytek podcastu, tak běžte na platformu Hero Hero nebo na platformu Gazetisto nebo na platformu Patreon a tam si můžete zaplatit a doposlouchat zbytek. Myslím, že to stojí za to. Slyšeli jste, jak Niederlovi obepluli svět. Nastoupili do letadla a Vrací se zpátky do Prahy, kde začíná prezidentská kampaň. Tomáš, a co to jsme se dozvěděli? Myslím, že dostanete v té další části největší insight do posledních x měsíců, vlastně do toho posledního roku, kdy vrcholila kampaň na prezidenta. Pochopíte, jak se sestavil a změnil tým generála Pavla pro tu závěrečnou fázi těch několika měsíců od loňského léta. Pochopíte, kteří lidé tam kdy přišli, jakou tam hráli roli, kdo má největší zásluhy na tom, na tom výsledku, jaký byly krizový okamžiky té volby, kdy i v rámci toho týmu vypukla nějaká obava. Dozvíte se, kde udělali marketéři Andreje Babiše, podle marketérů generála Pavla Chybu, jak se koukají na kampaň Danuše Nerudové a řadu, řadu dalších poměrně překvapivých věcí. Takže buďte s námi na našich platformách a těšíme se na vás. Děkujeme.